Dobrý den u nejnovějších reportáží z Českého Těšína. V úterý 11. června bylo na ulici Sokolovské oficiálně otevřeno integrované výjezdové centrum. Stalo se tak již 12. společným centrem hasičů, policie a dalších složek v Moravskoslezském kraji. Integrované výjezdové centrum vyrostlo na ulici Sokolovské. Navazuje na průmyslovou zónu a zároveň je dobře napojené na dopravní i technickou infrastrukturu. Díky své rozlehlosti nabídlo zázemí pro profesionální hasičský sbor, policii České republiky a také pro českotěšínskou městskou policii. Je to v podstatě naplňování konceptu zajištění bezpečnosti, to znamená integrovaného záchranného systému v našem kraji. Celá ta investice přišla na 190 milionů korun, kraj tomu přispěl 115 na stavbu a 14 miliony na vybavení, 50 miliony přispělo ministerstvo vnitra a 15 milionů dodalo samotné město. Osobně si myslím, že to je skutečně zase další krok k tomu, jak navýšit bezpečnost v Českém Těšině v této oblasti, takže jsem za to moc rád. Jedno z ramen budovy poskytlo zázemí profesionálním hasičům. Přízemí nabízí garáže pro zásahová vozidla s myčkou, další patra pak tvoří zázemí pro samotné hasiče a také tělocvična s posilovnou. Moravskoslezský kraj z hlediska bezpečnosti na tom velmi dobře a já mám z toho určitě velkou radost, protože vždycky, když se něco postaví nového, když se něco podaří, tak je to dobře. Nicméně se mi to zdá velice, řekněme, úsporné, velice dobře udělané. Je to prostor, kde ti hasiči můžou dobře žít, dobře výjíždět a na druhou stranu není to předimenzované. Takováto centra mají obrovskou výhodu v tom, že některé místnosti mohou užívat všechny složky společně, ať už jsou to tělocvičny, umývárky, vozidel, tedy myslím, a některé další, takže určitě to má velké synergické efekty. Kromě profesionálních hasičů a policie České republiky našla v prostřední části budovy své místo také zdejší českotěšínská městská policie, která se zde přestěhovala z původního sídla na Tovární ulici. Určitě vyhovuje z hlediska jak hygienického, tak vlastně z toho, co v té budově je. Ti stražníci mají daleko lepší zázemí. Máme tady taky společné prostory, které budeme užívat s hasičema. To je učebna, krizová místnost, tělocvična, posilovna, hřiště, jo, tak to je všechno ta přidaná hodnota, která vlastně k tomu objektu patří a můžou to využívat vlastně i ve svém volném čase. Nově vybudovaná stavba je prvním integrovaným výjezdovým centrem, spojujícím hned několik složek záchranného systému na území bývalého okresu Karviná. Jsou to složky, které jsou neoddělnou součástí fungování města. Zajišťují bezpečnost, fungování města, to, aby lidé se cítili ve městě bezpečně. A z tohoto místa bych chtěla především popřát, aby pokud možno bylo co nejméně těch výjezdů, ale víme, že je to utopie, protože výjezdy to je jejich pravidelná práce a jejich denodenní chleba. Ale zlouby duše jim přeji, aby i přesto, jak velmi náročná jejich práce, aby se vždy vrátili zde a vrátili se do svých domovů. Oceňuji, že po tak dlouhé době konečně opouštějí budovy, které jsou z konce 19. začátku 20. století, kde naprosto byly nevyhovující podmínky. Zde mají všechno pod jednou střechou. Vnímám to jako velký pozitivní moment, kde v podstatě všechny ty tři složky můžou vzájemně koordinovat, můžou se setkávat, můžou si domluvat i plán postupu v případě živelných pohrom a tak dále. Já sice pevně doufám, že těch živelných pohrom bude pro naše město co nejméně a že především ta tělocvična, která zde je vybudována, bude využívána pro zlepšení jejich fyzické, ale i psychické kondice. Vybudovat celý rozsáhlý areál byl běh na dlouhou trať a cesta za jeho dnes již hotovou stavbou nebyla vůbec snadná. Že v Českém Těšině chybělo integrované výjezdové centrum už desítky let, o tom se vědělo a teprve až vlastně před rokem 2012 byly podnikány první kroky, jak k tomuto dojít. V roku 2012 město poprvé s Moravskoslezským krajem společně začalo dělat přípravu a vzalo město na sebe přípravu projektových dokumentací, placení částí ve spolupráci s krajem, takže teprve v roce 2016 se cirka vědělo, o jakých penězích jde a jaké výjezdové centrum by mělo stát. Rok 2016 bohužel byl částečně negativní, protože v tom momentě Moravskoslezský kraj žádal po městě spoluúčast 30 milionů korun, kde zastupitelstvo města s tímto nesouhlasilo a vypadalo, že toto výjezdové centrum vznikne bez účasti města a bez zázemí pro městskou policii, ale naštěstí po změně vedení kraje jsme našli zase společnou cestu a dneska stojíme právě v tento krásný okamžik. Výjezdové centrum stojí a všichni si myslím, jsou spokojeni a složky, které tady budou působit, budou mít důstojné zázemí. Českotěšínské integrované centrum tak v kraji doplnilo jiná obdobná zařízení v Třinci, Nošovicích, Bruntále, Bílovci, městě Albrechtice, Opavě a také několika částech Ostravy.
Území Českého Těšína je doslova zaplaveno zelení. Ta čítá například více než 7 000 stromů a množství travnatých veřejných ploch, které je potřeba pravidelně upravovat. Jak péče o travnatá území ve městě funguje, se podíváme v následující reportáži. Ač se sekání trávy může zdát jako banální věc, i tato činnost se řídí technologickým předpisem. Na jeho základě se travnaté plochy ve městě dělí na 3 třídy údržby. Musím říct, že máme v Českém Těšíně 436 tisíc metrů čtverečních. Zhruba 300 tisíc metrů čtverečních je zařazeno do první a druhé intenzivní třídy. Zde probíhá kosení trávy na výšku nějakých 20-25 cm. Držíme se předpisy tak, že výška musí mít pravidelný pokos bez nějakého skalpování a tak dále. Dále je třetí intenzivní třída, ta se udržuje vlastně v systému, že se kosí tyto plochy dvakrát ročně. No a ta první intenzivní třída, ta se kosí nejintenzivněji na výšku trávy 10 až 15 cm, taky stejným systémem, že nesmí dojít k rušivému kosení se skalpováním plochy a podobně. Od 1. května zajišťuje sekání trávy v Českém Těšíně nová havířovská firma. Aktuálně je ve městě hotová první seč a zaměstnanci pracují na druhé. Sekání trávy ve městě probíhá velkýma sekačkama se sběrem, které vlastně posečou trávu, hned ji seberou, naložíme ji do kontejneru a odvážíme do kompostárny a po tomto velkém přejezdu nasleduje ruční dočištění, kde se vlastně strunovými sekačkama dočistí ty zbytky, které nebyly možné těma velkýma sekačkama sebrat. K sekaček, takových těch žlutých, s tím sběrem pracuje až 8, jeden až dva kontejnery, když jede těch 8, tak jezdí dva kontejnery a ručních dočišťovačů 6 asi zhruba. Dlouhé a vytrvalé deště v minulých měsících sekání trávy výrazně zkomplikovaly a doba první seče se tak oproti původnímu plánu prodloužila. Větrnostní podmínky ovlivňují hodně, hlavně v tomto roce to bylo vidět, protože nám běžně bylo umožněno sekat dva dny v týdnu, což se projevilo i bohužel na výšce trávy a potom i na následné kvalitě, protože jakmile je to moc přerostlé, je to mokré, tak není to v žádném případě ideální. Stížené sekání je hlavně v místech, které jsou více podmočené, byť vypadá, že hezky třeba dva dny najedeme tam, děláme koleje. Někdy ty koleje jsou jenom takové bahnité, které jsou jenom čistě estetického hlediska. Ty nevadí ničemu jinému než té estetice, ale někdy se bohužel boříme. Musíme to potom poupravovat, takže tam se potom přeskakuje. A nevypadá to taky úplně nejideálně, když musíme přeskakovat, vracíme se tam. Stěžuje to hodně tady tohleto celkově práci. Péče o zeleň ve městě, tedy sekání trávy, ořezy a ošetřování dřevin, údržba trvalkových a letničkových záhonů a také realizace nových výsadeb stojí ročně 12 až 13 milionů korun. Město se samozřejmě stará o plochy, které jsou ve vlastnictví města, to znamená centrum města, parky, sídliště a podobně, ale je také dobré vědět, že jsou tady plochy, které si udržuje buď vlastník pozemku, jako je třeba kraj, krajský úřad, to znamená komunikace, kde vlastně plochy do jednoho metru od komunikací nebo od silnici první a druhé třídy kosí vlastník, to znamená buď krajský úřad, anebo jiná firma, která se stará o tyto plochy. Součástí péče o veřejnou zeleň zajišťovanou městem je však také množství dalších činností, například deratizace a inventarizace stromů. V minulém týdnu uspořádalo středisko volného času Amos vůbec poprvé na své zahradě pohádkový les. Ten během 2 dní navštívili 300 zvědavých ratolestí z mateřských škol a program pro děti bude v Amosu i v létě. S novými prostory získali pracovníci střediska volného času Amos také rozlehlou zahradu, kterou i hned začali využívat k zábavně vzdělávacím aktivitám pro děti. Pohádkový les děláme asi už po 7. V letošním roce je to zaměřené na takové klasické pohádky. Vlastně máme tady 5 stanovišť. Sněhurku, Růženku, Ledovou královnu, Elzu, Čerty a Ježibabu. A pak samozřejmě děti se můžou svést na ponících a zaskákat si na skákacích hradech. Na jednotlivých stanovištích museli děti plnit různé úkoly. Například Sněhurce pomohli pověsit vybrané prádlo od trpaslíků, anebo u Čerta poznávali zeleninu či ovoce. Paprika. A paprika má někdy ještě jinou barvu, že jo? Jako? Zelenou. Zelenou. A žlutou. No, my jsme to v letošním roce udělali pro školky, protože byl velký zájem, tak jsme to museli rozdělit na 2 dny, takže vlastně každé dopoledne tak 5, 6 až 7 školek. A odpoledne máme připravený program pro rodiče s dětmi, takže bude to samé, plus k tomu bude přidaná rada na jako kouzelnice. Zatímco s blížícím se koncem školního roku dětem končí povinnosti, pracovníci střediska volného času budou mít napilno, aby připravili malým Těšíně
třetíákům program i na léto. My máme tradiční akci celoměstskou prázdniny ve městě. Je připraveno pro děti 66 akcí. Nejlepších 30 potom 31. srpna v Avionu dostane nějakou krásnou cenu. A v letošním roce pro rodiny s dětmi jsou připraveny 4 výlety. Jsou to zajímavé výlety. Je to například výlet na zámek Pšina, stezka v oblacích, velký svět techniky a rodinný výlet do akvaparku. Středisko volného času AMOS podporuje rodiny s dětmi už 3. rokem, a to nejen během léta, ale také v rámci zájmových kroužků. Pro rodiče s dětmi chystáme i nové kroužky na začátku příštího školního roku. V letošním roce jsme měli keramiku rodiče s dětmi. Byl velký zájem, takže příští rok otvíráme 2 keramiky rodiče s dětmi a netradiční tvoření pro rodiče s dětmi. Prázdniny ve městě začnou ve středisku volného času AMOS v pondělí 1. července. Na jednotlivé akce si budou moci děti hlásit přímo na místě. Veškeré informace o prázdninách ve městě naleznete na stránkách www.svcamos.cz. Města Český Těšín a Češin se od pátku 14. do neděle 16. června opět spojili v jedno, když slavili už po 29. svátek tří bratří. My jsme pro vás zachytili páteční začátek oslav. Už od 3 hodin odpoledne bylo na pódiu na náměstí živo. Kdo v parném odpolední přišel, potěšil se třeba vystoupením souboru písní a tanců PZKO Olza. Tanečníci ze souboru Olza se zanedlouho chystají na festival do Polska. Do Řešova, to je takový mezinárodní festival a je to celkem velké, tak se na to připravujeme, máme trošku strach, ale těšíme se, bude to dobré. Jaký program máte připraven? Chlapci budou vystupovat se s Bojnickým a pak jako polský tanec bude Kujavjak a Oberek. Kolik času jste zatím tomu věnovali té přípravě? Hodně, to se nedá moc počítat. Asi jako potkáváme se každý týden, takže těch hodin je opravdu hodně. No a kdy tam pojed? Na konci července. Tradiční průvod z náměstí v Českém Těšině právě vychází. Stejně tak tomu je i na polské straně. A průvody se za chvíli spojí na mostě Družby. Jak už bývá zvykem, v jeho čele šli na české straně mažoretky a soutěžící z nedávného konkurzu Miss. Za nimi dívky a chlapci v těšínských krojích a pak už vedení města Českého Těšína a zástupci městských organizací. Český průvod dorazil na most Družby dříve než ten polský. I v jeho čele šly mažoretky. Nechyběl krojovaný doprovod i dechová hudba. Uvítací salvu opět obstarali vojáci v historických uniformách. A pak už došlo na setkání hlav obou měst, starostek Gabriely Hřebačkové a Gabriely Stankěvič. Každý rok ve stejnou dobu, každý rok téměř ve stejném místě, jednou to je v Češině, potom je to v Českém Těšině, každý rok ve stejnou dobu ožívá ta krásná legenda o založení našeho města. Města, které bez rozdílu, jestli říkáme Češi nebo Český Těšín, tak, jak to byla legenda, bratři se těšili a my se dnes těšíme. Těší se nejenom občané z Češina, těší se občané i z Českého Těšina. A tady tento svátek je svědectvím toho, že se jedná nejenom pouze o svátek, který je každoroční tradicí, ale to jakýmsi deklarováním toho, že když se mluví o česko-polské spolupráci, když se mluví o tom, že jsme sice geograficky dva města, přesto na rozdíl od jiných měst máme k sobě mnohem blíž, tak tento svátek je tady toho tím uvědoměním. Máme podobné smýšlení, podobný jazyk, podobnou mentalitu a máme stejný svátek, kde si připomínáme, jak je dobře bydlet v našem městě, Češině a Českém Těšině. To je největší radost, jak lidé, kteří blízko sebe mieszkają, prakticky v jednom městě, tak jak mluvíme s paní starostkou Českého Těšina, to je jedno město połączone řekom. Jak se můžeme
spotkać razem tutaj na moście, poświętować, rozpocząć te 3 dni świętowania po polskiej i po czeskiej stronie, to jest tylko radość. Powinniśmy tworzyć jedną wielką rodzinę. My pracujemy, ale myślę, że dalej mamy między miastami dużo rzeczy do naprawienia, do poprawienia i do zrobienia troszkę lepiej. Natomiast myślę, że te projekty, które nas wspólnie łączą i po czeskiej, i po polskiej stronie, to co się dzieje na brzegach naszej Olzy, to tylko świadczy o tym, że dobrze nam to wychodzi i możemy się tym chwalić. Natomiast nie możemy spoczywać na laurach i musimy dalej to wszystko poprawiać. Ja osobiście uwielbiam chodzić do Was na smażony ser i piwo. A jaki był sztrudel, który jestem? Pięknie. Jedna z gwiazdów. Znakomity, znakomity. Pierwszy raz w ogóle byłem na tym i dlatego piękne, fajne, fajne. Zresztą bardzo sympatycznie odbieram tą całą uroczystość. Po setkání na mostě Družby se všichni společně vydali směrem k rynku v Češině, kde byly oficiálně zahájeny oslavy svátku tří bratří. Jejich legendární setkání a založení Těšína připomněl svým vyprávěním herec Karol Suška. Tři bratře Książęta, Bolko, Leszko i Češko, zešli se po długie wędrówce při tym śródle i Češić się zbudovali na pamiątkę miasto, które miano Češin otrzymało. Mamy jedno fantastyczne miasto, połączone rzeką. Bardzo, bardzo się cieszymy, że możemy świętować po raz 29. Święto Trzech Braci. Pak už nic nebránilo předání symbolického klíče od obou měst do rukou ředitelů dvou pořádajících kulturních organizací. Svátek tří bratří má nově v tomto roce společný web. Realizovali jsme ho s Domem národovým a tam můžete najít, že jsme jedno města, dvě velká pódia a 3 dny programové kulturní nabídky. Páteční program svátku tří bratří na náměstí v Českém Těšíně byl naladěný rockově. První kapelou, která zaujala hlavně pamětníky českého big beatu, byl Jiří Schellinger Revival Band. Zpěvák revivalové kapely je z Českého Těšína a s dalšími rockery hrají písničky Jiřího Schellingera 10 let. Všichni jsme na něm vyrůstali, byla to první hudba, která se nám vryla do žil. A bohužel po jeho tragickém odchodu jsme si řekli, že by byla škoda, aby jeho písničky zapadly a myslím, že ten ohlas jste dneska viděli, že opravdu stále mají co říct a jsou opravdu hodně kvalitní. Děkujeme moc, přátelé. Pro děti byla v pátek na náměstí řada atrakcí, třeba nafukovací horolezecká stěna. Kdo se necítil na adrenalinový výškový zážitek, mohl si vyzkoušet zručnost a u některé z her Klaunů z Balonkova. Ti také montovali zvířátka a různé předměty z balonků. Jako každým rokem nechyběly sousedství náměstí atrakce Luna Parku. Na těch si užili děti i dospělí. Ruské kolo se roztáčelo, děti jezdili na skluzavkách obřího nafukovacího hradu a mladí si užívali lehtivý pocit v žaludku. Rokově naladěné pozdní odpoledne pokračovalo večerem s Václavem Nojdem Bártou. Chtěl bych mít kamsu, co nám zdobá, každou chvíli vzácnou, ten náprstní jsou děravý pořád. Nojd má koncerty naživo rád a s fanoušky to umí. Ukázal to i v Těšině. Kdyby Polek, Lešek a Češek byli letos v Těšíně, měli by radost. Na náměstí v Českém Těšíně se totiž bavili všechny generace. Nejprve s kapelou Tublatanka a později Mandraže. Celková příprava tady našeho festivalu svátku tří bratří trvá víc než rok, možná rok a půl. Protože doopravdy se snažíme našim milovaným obyvatelům nabídnout atraktivní programovou nabídku. Takže už teď můžu prozradit, že program pro rok 2020 má již na stole naše vedení města Českého Těšína. Na jubilejní 30. ročník svátku tří bratří se už dnes těšíme i my. A opět u něj s kamerou nebudeme chybět.
Město Český Těšín spolu s českotěšínskými církvemi zvou širokou veřejnost do parku Adama Sýkory na svátek Cyrila a Metoděje 5. července tohoto roku. Od 15 hodin tu budou připraveny zábavné aktivity pro děti i dospělé, lanové atrakce, střelba z luku a další. Pro dospělé tu bude třeba i preventivní program zdravého životního stylu. Děti jistě potěší jízda na ponících, hry, soutěže a mnoho dalšího. Na pódiu bude od 15 hodin převážně hudební program, proložený přednáškou Martina Chadimy o Cyrilu a Metodějovi. Z těchto těšínských minut je to, milí přátelé, vše. Já vám děkuji za vaši pozornost a někdy příště se opět těším na viděnou.